Ahoj, já vás tady vítám. Jsem hrozně rád, že jsem tady v Plzni zase. Je to tak trošku pohled i zpátky do minulosti mý, protože jsem tady na místní škole vystudoval. Jednakrát tady vidím i známé tváře, třeba Petra Feršmana. Díky němu už možná i tady právě stojíme, protože to byl právě on, který jeden z prvních nám tyhle technologie super ukázal a hrozně se těším na jeho přednášku, takže doporučuju. A o, pojďme, o, pojďme k tématu. O, budu vám, o, budu vám, o, chci vám říct něco o serverless technologiích o, jako takových, o tom, že už s nimi máme celá rok o, nějakou větší zkušenost. A o, chtěl bych vám, co, co bych chtěl, abyste si z téhle přednášky odnesli, především je... O, Uh, jak jednoduše to lze použít a zkusíme si naprogramovat jednoduchou uh, nějakou lambdičku, uh, bude to takový rozšíření našeho systému, který, uh, který děláme a uh, uvidíte sami, uh, že si to budete doma chtít zkusit určitě taky. Tady jsem připravil slajdo, takže určitě budu rád za všechny, všechny dotazy, kdo se stydí, ale každopádně doufám, že se dostaneme i k dotazům na konci a budu určitě rád, když za mnou zajdete a dáte mi klidně zpětnou vazbu jenom na tu přednášku, co zlepšit a tak. Přeci jenom od toho jsme, od toho jsme tady. Já jsem teda Radim Štěpaník, aktuálně pracuji v Questu jako CTO, tady najdete nějaký odkazy na nás. Mimo jiné pořádáme i kvítap, což je vlastně takový meetup o, o věcech, které děláme. To není zase tak důležité. Uh, tady jsem, jelikož se už blíží Velikonoce, tak jsem připojil vánoční fotku naší. Uh, tak, uh, teď k samotnému tématu. Vůbec, jak šel čas, jak jsem se vůbec uh, k Lambdě dostal, tak nejdřív, uh, co mě začalo vůbec, uh, jak mě začalo programování bavit, že jsem začal... Uh, dělat něco v PHP, našel jsem si nějaký jednoduchý hosting, který v podstatě poskytnul celý běhový prostředí. Já jsem se na něj ještě připojil že jo, live přes FTP, že jak jsem, měla, jsem savenul v ID, tak se to rovnou updatelo na serveru. To znamená, hned prostě ten můj kód někde běžel a nikdo se na něj mo mohl koukat, což bylo jako úžasný oproti takovým uh, technologiem, co jeli v té škole, kde prostě jela Java, že jo, a teď prostě než se dostanete, než tu Javu nasadíte někam na, na, server. Samozřejmě to přestávalo stačit a už bylo třeba dělat složitější úlohy a od toho stroje, kde to běželo, už to nemohl být jenom nějaký hosting, ale potřebovali jste větší výkon, potřebovali jste nastavovat nějaký background tasky a je tam spousta věcí okolo. Uh, každopádně tam začaly takový ty klasický problémy. Prostě mám alfu, betu, produkci, teď prostě tři stroje nebo na jednom. Prostě, jo. A začal to být poměrně taková jako chobotnice nad něčím, uh, co jste se snažili udržet hezký nahoře. Uh, z čehož nás uh, aktuálně i teď vlastně spasil uh, jako takový Docker, který v podstatě uh, poskytuje uh, nějakou virtualizaci nad, nad uh, virtualizaci Linuxových strojů kde vlastně vypíšete jenom definice toho vlastně běhového prostředí, a který by mělo být jednoduše nasaditeln vlastně kamkoliv. Každopádně není to furt úplně jednoduchý, protože pokud už máte větší aplikaci, potřebujete už přemýšlet, že to chcete mít samozřejmě škálovatelný, to znamená, potřebujete nějaký klastr, třeba Kubernetes. A I v tom jako Kubernetu vy se potřebujete starat o ty jako konkrétní stroje, updateovat verze Uh, a tak dále. Uh, s čímž přišlo vůbec, jakoby, uh, nebo jsem se, ježiš, ono je tam vidět půlka jenom toho, co? Jo? Doufám, že... Jestli to budu u mě. To Je jedno, já nebudu zdržovat, ono, ono to zase tak. Já mám takový jednoduchý to. Uh, Slidy, takže to nebude úplně nutné. Uh, přišel serverless, který v zásadě nabízí, který maličko jsem si vzpomněl zase na ten hosting, kde jsem měl pouze jenom ten můj kód, který jsem prostě psal, jsem kód a nemusel jsem se starat o to běhový prostředí. Uh, a částečně i o tom jsou právě ty serverless uh, technologie, to znamená, že vypíšete kód, a už se nestaráte úplně o to, jak běží, jak je škálovaný a tak dále. Uh. Tak trošku jsem si vybral i tenhle, vypůjčil jsem si tenhle citát, který se mi hrozně líbí a který i souvisí v zásadě podle mě s celou tou problematikou vůbec serverless a serverless architektur. A za mě ten nejlepší kód, který můžete napsat, je který podle mě vůbec nikdy nenapíšete. Jo. Je třeba si uvědomit, že spousta těch věcí je dneska hotovej a uh, už jenom jakoby z mý v zásadě krátký kariéry je vidět, jak, jak je ohromný posun od toho, že programátoři psali vlastně všechno, dřív se psala po každé autorizace, v odesílání mailů a tak dále. Ale proč do tyhle věci dělat? Myslím si, že není třeba vymýšlet kolo, protože ty krabičky už existují a v zásadě my můžeme už jenom poskytnout jakýsi lepidlo mezi těma jednotlivýma službama, chytře je použít a použít hlavně služby, které dělají třeba jednu konkrétní věc a dělají velmi, velmi dobře. Uh, teď pojďme trošku už do té serverless lambda, ať se dostaneme jako, uh, teď beru hodně to obecně a pojďme uh, víc uh, od, k té lambda jako takový. Uh, dneska vůbec, kde je možný uh, serverless, uh, funkce pouštět, je to v zásadě na všech uh, cloudových uh, Providerech. My máme zejména zkušenosti s tím Amazonem, taky už vlastně s, cloudem, s Google Cloudem, kde já teda konkrétně ne, případně tady mám kolegu, kterého se můžete zeptat. Máme zkušenosti, teď začínáme něco experimentovat s Azure, fun Azure funkcemi, ale serverless, serverless funkce jsou dostupné i třeba v Kubernetu, kde je nějaký Kubeless. Uh, nejste vůbec závislí na nějakém programovacím jazyku. Uh, by default uh, pro Amazon, uh, možná, že něco vynechám, ale C Sharp, uh, JavaScript, uh, uh, Java, uh, Gočko, uh, Bash. Myslím si, že Azure má PHP v sobě, ale to je jenom ještě v nějaký betě, zatím je to v experimentálním. A teď myslím, že je to poměrně nedávno, kdy vlastně ty cloudoví provideri nabízí, že si tam můžete vlastně vložit jakýkoliv svůj image, nějaký vlastní běhový prostředí, takže teoreticky tam můžete rozběhnout úplně, úplně cokoliv. Co je vůbec základem, takový ten ústřední jako bod toho všeho, je všech serverless architektur, je vlastně, že vy definujete nějakou událost, která se děje v rámci toho cloudu nebo toho providera, kterého potřebujete, což může být HTTP request, může to být nějaká časová událost, může to být uložení souboru, kamkoliv. A vy, dek vy implementujete pouze kód, tu funkci, rea nějakou reakci. To znamená, že vlevo událost je nějaká deklarační část, že definujete si událost a o, funkci implementujete. O, přímo k AV z Lambda. Vůbec AV z Lambda jako taková o, vznikly o, chytře, chytré hlavy o, v Amazonu. O, potřebovali udělat nástroj. O, teď bych o, ne, nevím, jak dlouho je to zpátky, asi předpokládám tak 4 roky, 5 let. Uh, kdy uh, uživatelé chtěli reagovat na to, že někdo uložil na, něco na S3, což je souborový úložiště na Amazonu. A uh, oni přemýšleli, jak to udělat nějak velmi jednoduše, to znamená, dali těm uživatelům nástroj, nahrajte si zde nějak jednoduchou funkcičku, která může uh, manipulovat uh, s těmi soubory. Uh, to vypustili a hned první požadavek všech uh, uživatelů uh, byl ten, dejte nám jako uh, tu událost nejenom uh, to, že byl přidán nový soubor, ale my chceme HTTP request, protože jakmile bude HTTP request, tak můžeme stavit APIčka a najednou prostě bude obříbum. Samozřejmě tím, že uh, Amazon je hodně uh, pro uživatelsky postavený, tak to samozřejmě udělali a teď uh, uh, je to za mě jako obrovský téma který má spoustu problematiky a uh, je hrozně hezký. Uh, o čem to je teď takový hl hlavní jako uh, highlighty uh, celý této problematiky? <kly> Nepotřebujete se starat uh, o svý uh, server jako takový. Uh, pouze řeknete, já chci prostředí pro tu funkci, který je nějak naškálovan v rámci Amazonu, vy to podle, podle ramky od 128 megaram až po 3 gigaram. Samozřejmě někoho napadnou, kde jsou jako ty CPUčka, že jo, prostě. Existuje nějaká jednoduchá tabulka, která je dohledatelná, na Amazonu, že čím víc vy ramky uh, si nastavíte, tím i dostanete lepší stroj prostě na tom Amazonu. To znamená, že ty 3 gigaramový mají, myslím, že 4 jádra. Uh, každopádně vystavíte stavíte funkci, která by měla být spíš jakoby menšího rázu, takže my ty 3 gigaramový uh, taky používáme, ale jsou to, je to na specifické úlohy prostě typu uh, potřebujete něco udělat s nějakým souborem, nějakou transformovat. Uh, všechno, co do toho, uh, do toho Amazonu nasadíte, nebo vlastně do toho cloudového uh, providera, tak je automaticky škálovan. Nemusíte se bát, že vy nasadíte uh, novou funkci, a jestli to udrží prostě uh, uživatele, uh, vaše příchozí, nově příchozí uživatele. Uh, aktuálně per uh, jeden region v Amazonu, což je pro nás Frankfurt, uh, Irsko který jsou nejblíž, tak máte per to datacentrum tisíc konkurenčních uh, těch lamp, které běží zároveň. Z tohohle vlastně půlu vy uh, přidělujete jednotlivým lambdám, uh, kolik si z toho můžou vzít, anebo to nemusíte vůbec specifikovat a prostě oni se nějak uh, o to podělí, případně některá neproběhne. Vždycky musíte pře přemýšlet tak, že prostě ta lambda prostě proběhnout uh, nemusí. Uh, samozřejmě, samozřejmě je vysoká dostupnost, ta technologie je hodně nastavená, aby byla přenositelná z toho regionu do regionu, z datacentra do datacentra. Uh, uh, máte tam rovnou i, i v rámci, vlastně, když to pošlu třeba do, do toho nastavím nastavení ve Frankfurtu, tak oni automaticky v rámci toho regionu to nasadí rovnou do třech datacenter. To znamená, že nemusíte se bát, uh, nebo samozřejmě bát se můžete, ale uh, je tam uh, poměrně vysoká dostupnost a spolehlivost. Uh, asi jako jedna taková z nejlepších uh, věcí je, uh, že platíte uh, doopravdy jenom za to, co uh, za to, co na tom Amazonu spotřebujete, to znamená per exekuce uh, daná funkce, respektive za gigaram hodiny. Jo? To, jak jsem ukazoval, na začátku nastavujete, uh, nastavujete pro každou tu lambdu uh, paměť a kolik ta lambda běží krát vlastně ta ramka, tolik zaplatíte. Z mého pohledu je to vlastně jedna z nejlevnějších, já se potom dostanu kolik přímo jakoby k těm cenám, ale to je jedna z, jako, z nejlevnějších věcí na tom cloudu. Jo? Zároveň jako je třeba si uvědomit, že dost často vy tím, že používáte lambdu, tak k tomu používáte i další jakoby krabičky, oni vám to tak trošku jako i maličko prodávají ty další věci. K čemu je to dobrý? Jo? 100% rychlej prototyping a, a vývoj. Uh, já uh, chci, mám nějaký legacy systém, uh, chci uh, do něj, chci jenom vyzkoušet nějakou funkcionalitu, kterou po mně chce můj šéf, že jo? Tak, uh, a nevím, kam to jako do toho monolitu prostě narvat, abych nemusel dělat regresní testování celého systému. Postavím si jednoduchou malou lambdu, a která mi běží, je naškálovaná, může se to klidně poslat do produkce, zpětně integrovat zpátky. Dá se to použít na webové aplikace, na servírování statického obsahu, kdybyste chtěli dělat třeba nad tou S3 nějakou proxy s nějakou autorizací. Dá se do toho narovat i třeba kdo celý Express. Může být jedna funkce, Což není jako potom, když chcete stavět fakt kvalitní serverless architekturu, tak to není úplně standardní, protože vlastně něco velkého narvete do jedné funkce. Ale dá se to, my to tak, taky používáme, je to takový jako trošku defenzivní styl, jak použít vůbec lambda, nebo flask pro Python, backendy samozřejmě, restapíčko. GraphQL, kde vidím, kde vidím obrovský benefit a kde to používáme hodně, jsou takový worker úlohy typu, já nevím, uživatel uloží data si do databáze a nechcete to na, přímo na tom restapíčku, který klidně běží v dokru, přímo řešit při tom HTTP requestu, ale vy si to prostě pošlete do nějaké fronty, na který poslouchá ta lambda a danou v operaci zpracuje, třeba rozešle e-maily a tak dále. Na tyhle věci je to skvělý, nebo používáme to hodně třeba i na kronové úlohy a tak dále. Dále se uvádí i data processing skrz nějaký velký data, na tom v zásadě teď, uh, s tím máme teď taky zkušenost, nebo respektive s tím máme teď, uh, na tom teď pracujeme, uh, projít uh, nějaký uh, dataset, přes který potřebujeme pustit jednotlivé funkce. A tam, kde jsme vlastně my vůbec jakoby začali, uh, byl nějaká IT infrastruktura, že jsme si udělali jednoduchý tool, který jenom uh, obstřeloval naše weby a který nám zjišťoval, jestli jsou uh, zdraví nebo nejsou. Uh, tam jsme vlastně začali a vůbec dá se tam uh, s tou infrastrukturou hodně hezky, uh, hodně hezky uh, pracovat. Uh, tak, teď, jak jsem už ukazoval na tom slajdu předtím, Uh, tím základem je ta událost, jo? co to může být v tom Amazonu. Tady je nějaký výčet takových těch hlavních. No, samozřejmě se to furt mění, protože uh, na Amazonu furt přibývají nové služby. Amazon do toho teď hodně šlape, takže uh, to, to, menu je snad uh, furt každým dnem. Uh, to, co jako u uh, vaší malý webové aplikace nebo nějakého restelpíčka budete nebo potřebujete většinou je ta S3, ka, potřebujete frontu, nějakou třeba notifikační službu, uh, můžete použít i jejich uh, databázy. Tak, uh, koukám, že mám čas dobrý, doufám, že nejsem moc uh, rychlej a že to je to trochu pochopitelné, ale pojďme k ukázce, což je za mě aspoň uh, to gro, který bych vám chtěl, uh, to gro, který bych vám chtěl tady uh, ukázat dneska, uh, jak je jednoduchý si to vyzkoušet a že je to něco, čeho byste se vůbec neměli uh, bát. Uh, použiju k tomu uh, příkladu Service Framework který v zásadě, jak to funguje, když si chcete přímo na Amazonu udělat uh, lambdu. Přijdete do té konzole, tam kliknete lambda, lambda, uh, vytvoř lambdu, uh, tam se vám objeví obrazovka a přímo v té konzole vy můžete napsat tu vaší, uh, uh, tu vaší funkci, tu pro, pro, propojovat s čím potřebujete a máte ji na světě, jenže v čem je to nešikovný, že jo? Když chcete jakoby lambda, alfa, beta produkce, musíte to klikat třikrát, prostě tohle klikání je dobrý na nějaké rozkoušení, nebo vy chcete něco hodně rychle, ale uh, serverless framework, uh, druhá možnost je, jak to dělat, že samozřejmě ponoříte se do nějakého cloud formation, což je uh, způsob, jak deklarovat architekturu nebo infrastrukturu na uh, na AVSku a Napíšete to v něm, nicméně ten je poměrně komplikovaný, proto uh, je tady serverless framework, který je vlastně jakousi abstrakcí nad tím cloud formationem a dělá za vás takový ty Uh, takový ty uh, nepříjemné kusy přímo za vás. Jo? Například, prostě vy tam, na, to si všechno ukážem, napíšete, má základní uh, uh, deklaraci těch událostí přímo v sobě, to znamená, že vy napíšete, chci uh, funkci za toto po requestem, tak jsou to dva řádky, jo? ale ten cloud CloudFormation je potom takhle jako obrovský, protože se musí vytvořit API gateway, ta lambda, že jo? Teď, uh, aby byly na sebe napojeny nějaký policies a tak. Uh, nicméně, uh, ten framework není závislý na programovacím jazyku, deklarujete zase jestli je to Node.js, goučko, cokoliv. A tím, že je vlastně abstrakcí nad tím CloudFormationem, tak vy můžete přímo, přímo ten CloudFormation napsat do něj. Ještě jako hrozně důležitá věc, která, kterou jsem zapomněl. Ten serverless není ani namířený jenom na Amazon, ale je použitelný i pro Azure a vlastně všechny ty věci, co jsem ukazoval na začátku, kde zase deklaruje nějakou společnou množinu věcí by default a potom už musíte jít, pokud budete chtít třeba vytvořit nějakou SQS frontu v AVSku, tak budete muset fakt napsat typicky jako kus k toho kódu, který je jako fakt jenom pro, pro uh, AVS. -ko. Nemyslím si, že je to jakoby ten jeden a ten samý kód, je spustitelný Azure a AVS. -ko. Vždycky ten servo spíšu uh, tím jeden stylem. Já jsem si tady dovolil takový takovej jako jeden uh, popichující uh, slide. Budu to psát v JavaScriptu nebo v TypeScriptu. Uh, nejde mi tady o žádnou, uh, o žádnou válku uh, programovacích jazyků. Myslím, že každý má určitě něco do sebe. Nicméně my ten JavaScript máme hodně rádi nebo kort směrem k těmhle servles technologiím. A to proto, že je to takový to hezký lepidlo mezi těma službama, jak je dá dohromady. A proto mám rád. Nicméně mám, zkoušel jsem si i napsat něco v Goučku. Má to zase něco do sebe z nějakých benchmarků. Vám vyjde, že dokážete, nevím, budete dělat nějaký processing dat, tak to Goučko běží o maličko rychlejc a jsou tam potom jako i nějaký, uh, nějaká sleva přímo v ceně za tu lambdu, protože když vám to běží rychlejc, platíte mín. Uh, tak, pojďme na tu samotnou, uh, samotnou ukázku. Tak teď mě prosím vás držte palce, jo. já si myslím, že to nevíde a že se něco jako podělá, protože vždycky se něco podělá při těchto těch, uh, live, uh, live uh, ukázkách. Já mám tady nějaký svůj uh, svůj GitHub, kde jsem uh, připravil v zásadě konfiguraci toho serverless frameworku, nesnažil jsem se tam dát vůbec nic navíc, uh, kromě pár věcí, uh, které si řekneme. Uh, Chtěl jsem to nechat hodně, hodně čistý, ale chtěl jsem už tam mít připravený TypeScript uh, a chtěl jsem tam mít možnost nastavovat ten serverless framework pomocí environment proměnej, aby to bylo hezky zaintegrovatelné do nějakého CI, že, uh, protože vy ten jeden kód chcete vzít a nasadit ho klidně jakoby do třech, uh, klidně do jiného úplně datacentra nebo do jiného AWS accountu. Uh, to si všechno ukážeme. Tak o, pojďme na to, jak ten server, zjámo, je to vidět dobře, a možná. Jak je to? Nějaký světlej. Tenhle je docela dobrý. Je to lepší? A větší, jo? Ještě to? Dobrý? Vidíte? Ještě. Vidíte? Nádhera. Uh, tak. Uh, tady je ten server z YAML, to je vlastně páteř toho celého, to je celá ta deklarace uh, tý Lambda. Tohle to berte jako, jako by prostě začátek, jo? řeknete, hele, ta service, ta služba se jmenuje takhle, uh, definujete providera toho, že to bude nějaký avs že chcete psát uh, v Node.js a uh, donastavíte profil a Uh, co mám tady vlastně speciálního, je, že, vlast, uh, že, všechno, co je v tom i serveru, nastav, nastaven, uh, jako například název bucketu, S3 bucketu, který uh, se používá, tak je deklarovaný přes environment proměn. Takže kdo znáte .env, tak vedle je vlastně jenom .env file, kde se vlastně prakticky <laughs> to celé nastaví a mělo by to frčet, to znamená na jednom prostředí si to hezky, uh, hezky můžu nastavit a dole už je samotná uh, deklarace funkcí. Já bych si tady pro ilustraci dovolil uh, napsat uh, jednu funkci a zkusíme si ji rovnou nasadit uh, přímo do toho AVS a uvidíme, jestli se to uh, povede. Takže uděláme si nějakou uh, funkci uh, barkem function, uh, kde definuji hand handler, což je vlastně cesta uh, k tomu fileu, Udělám si to v nějaké, v nějaké takovéto složce. A teď už jenom definuju, že chci, o jaký event se mi jedná. Chci teda zpracovávat http požadavek na, nějaké, na nějakém endpointu barcamp a chci zpracovávat getový. Uh, getový požadavek. Tak, pojďme do té. Uh, pojďme si vytvořit samotnou tu funkci, která se bude jmenovat bar. Tak znovu. Barkem function. Tak a teď už je to o tom. Uh, je to funkce. Takže export, exportu, exportuji uh, barkem function, ještě zkontroluji, dobrý, uh, Což je tedy, uh, může to být i uh, asynchronní funkce, to znamená, můžete hezky používat uh, async evade, uh, uh, kde navstupuje tedy nějaký objekt, který popisuje danou událost. Vy dokonce můžete specifikovat uh, jednu funkci, na kterou bude navěšeno víc událostí, víc typů událostí. Může to být třeba HTTP request, může to být událost na frontě a tak dále kde v tomhle konkrétním uh, případě je to API Gateway uh, Event. Uh, je zde nějaký kontext objekt, který navěšuje například, kolik tý lambdě ještě zbývá, než neží, uh, nějak, ten timeout neží uh, Amazon zařízne přímo sám. A poslední je uh, callback, kde který je to funkce, kterou musíte, zavolat, kterou musíte zavolat na konci, která obsahuje v sobě informace o, vlastně o rezultu. Tak, to znamená, že já chci udělat nějakou úplně jednoduchou, jednoduchou funkci jenom Hello World nebo Hello Barcamp. Takže Hello Barcamp. Je, yeah, samozřejmě, díky TypeScriptu mě o to odhalilo chybu. Nemám správně nadeklarovaný uh, ten objekt, protože je typu API Gateway Pro proxy callback. Uh, v něm potřebuji zadat status kód a určitě nějaký body, který chci vrátit, uh, což je string. Ne? Tak. Hello. Tak, rychle. Něco je špatně? Kdo vidí chybu? Cože? No ale ono to opravuje to. To je nepříjemné. Čekej, tam bude nějaká to. No, hele, zkusíme to, jo. Uh, teď tohle, což pravděpodobně nepůjde. Sokra. No nevím. <laughs> o, to je přesně ta nepříjemná věc, která vás může rozhodit při té prezentaci. Ale zkus, zkusme to, on, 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 maximálně co se stane, že to TypeScript, on, type, on, TypeScript se to bude snažit převést do Javascriptu a on, maximálně to vyhodí nějakou chybu. Tak, no což ji vyhodí, ale čem? To si nemyslím. Na no nic. Uh, uh, zkusím to nasadit. Uvidíme. Uh, když dám Jarn deploy, což je vlastně uh, serverless uh, deploy příkaz, který by. Uh, co se teď děje? Mělo by se ten JavaScript se pomocí Webpacku uh, převede do JavaScriptu a vytvoří se uh, a vytvoří se za vás ten formation template, který se snaží do, o, o, který se nahrává vlastně do AWS, za vás se vytváří API gateway a o, na tu API gateway je navázaná ta funkce, která se spustí, když, o, o, když to celé doběhne. O, ještě poslední kontrola. A jako vypadá to, že, že to proběhlo. Teď už to jede do Amazonu, tak uvidíme. Tak, Teď se to deployuje, chvilku to bude trvat a mezi tím ten hlavní bod, ten hřeb tohohle jakoby vystoupení. Jo? Co se tady jako pokusíme udělat, já už to mám trošku předpřipraven. My v rámci questu vyvíjíme aplikaci pro řízení chytrý domácnosti, Heidi, a o, v té aplikaci jde vlastně ovládat celá domácnost, to znamená světla, o, rolety, topení a tak dále. Taková běžná chytrá domácnost. Vyvíjíme to, co je v tom baráku, od toho, co je v tom baráku, to PLC, který ten barák řídí, až po tu cloudovou část, která vlastně dělá nějakou abstrakci nad o, těma konkrétníma fyzickýma zařízeníma, až po ty klientské aplikace. Uh, já jsem si tady připravil, uh, a je, mě napadla taková hezká věc. Jo. Přicházím domů a chci, aby mě nějaká webkamera sejmula, a když pozná, že ten, uh, ten ksicht, co přichází, jsem já, tak aby se zaply všechny, všechny světla v celém, uh, v celém baráku. Já jsem si tady uh, připravil uh, scénu uh, všechna světla, kde uh, jsou všechny světla, uh, logicky. <těk> kterou můžu zapnout, zapnout a vypnout. Tak, jak vypadá architektura pro, pro takový takový systém? Tak, ale tady nemůžu ukazovat. Tak jinak. Mám tady teda tu samotnou webkameru, která, odesí, která pošle obrázek na uh, API Gateway, na který už čeká nějaká uh, lambda, která ten obrázek umí uložit do uh, S3 uložiště. Jakmile se stane tahle událost, spustí se jiná lambda, která má rozhodovací logiku. Je ten člověk na tom obrázku já, nebo není? Uh, Pokavat ano, uh, pošle se uh, příkaz na to, zapni, uh, zapni uh, všechny světla do té fronty, na kterou je navázaná uh, tahle lambda. Jo, mnozí, možná by se někdo chtěl zeptat, proč je tady vlastně ta fronta mezi tím, že bych mohl volat například tu uh, lambdu přímo, nebo uh, že by to mohl být nějaký HTTP request. Ta fronta je super kvůli tomu, že je to místo, že když vám například selže to volání do toho cloudu, což se může stát úplně běž, to je jako běžná... Uh, událost pro takovýhle systém. Nebude třeba internetový připojení, nebo bude se zrovna nasazovat, ta služba nebude dostupná, je to architektura mikroservis, není nikdy zaručeno, že všechno poběží. Takže pokud to selže a ta lambda doběhne s chybou, tak to znamená, že ta zpráva nebude akceptovaná v tom SQS a znova se zařadí, znova se zafrontuje a pokusí se pokusí se ten požadavek uh, zopakovat. Nebo se dají na tom hezky dělat takový úzký hrdlo uh, systému, který někdy vy dokonce chcete, a to když si nechcete udělat sami na sebe DDoS, jo? že by někdo, teď si to představte možná na jiným, nebo klidně i na tomhle systému, že by někdo začal... Uh, uh, těch webkamer budou jako třeba desetitisíce a těch obrázků tam poteče hodně, ale vy víte, že ten váš cloud zatím prostě není naškálovaný tak, aby to tak rychle odbavoval, takže vy si zaříznete naopak zase tady tu lambdu přímo a řeknete, že chcete jenom, aby vám běžely třeba ty tři lambdy zároveň, víc ne. To znamená, že vám se to bude štosovat na této úrovni a tady se to bude pomaličku odbavovat. Což se někdy taky jako velmi hodí. Uh, tak, teď <laughs> přijde, jestli se to povedlo. Uh, Tady je výpis, který pravděpodobně e, mnozí z vás nevidí, ale je tady výpis endpointů, který se vytvořili při tom deploymentu té Lambda. Tady jsou e, URL adresy, e, tady je URL adresa přímo té Lambda, takže když si ji rozkliknu, super, mám tam hello barkem, je tam hello, jo, to je tady, ale e, je to tam. To znamená, jakoby během chviličky jsme si na, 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 nasadili úplně jednoduchý, e, jednoduchý endpoint. Tak. Pojďme zpátky teda k tomu našemu hlavnímu problému. To, co mimo jiné najdete v tomhle repozitáři, jsou i základní příklady, jak to použít. To znamená, je tam ukázka http:// Http endpointu, je tam použitý fronty, je tam notifikační servis a v zásadě uh, skoro všechny věci, které potřebujete na, uh, dost často na jakoukoliv vaší webovou uh, nebo uh, na, na nějakou vaší aplikaci nebo apíčko. Uh, takže pojďme do toho. Tak, když se podívám, tak nejdřív chci ukládat obrázek uh, na S3. Uh, to je úplně taková běžná věc, to znamená přesně takovou, uh, přesně lambdu už já mám vytvořenou uh, v mém serveru, když se na ní podívám, tak mám tady uh, S3, uh, S3 sekci, kde je přímo lambda uh, upload image, kde zase je jenom definice toho uh, handleru, o kterým jde. Můžu si nastavit uh, škálování Můžu si nastavit, po jaký době ta lambda timeoutuje, protože to vy občas nechcete, aby vám běžela dlouho, protože za to samozřejmě platíte. By default si nevím kolik je, ale maximální běh lambdy si myslím, že je asi 5 minut, nebo nějaký velmi podobný číslo. Tak a je to HTTP request a poslouchá vlastně na téhle, téhle adrese. Je zde hned definovaná druhá funkce, která poslouchá, která poslouchá na události S3 nad tímto baketem, vlastně nad nějakou složkou, složkou na té S3 a poslouchá na události byl vytvořen nový objekt. Nutno říct, nebo co je důležitý, že vy napíšete jenom, že posloucháte nad tímhle bucketem a ten bucket za vás vlastně ten serverless framework i vytvoří k němu cloud to znamená, že ten bucket se tam objeví. Tak, pojďme do samotné, uh, samotné implementace. <coughs> já, já vás tady nechci úplně nudit a zdržovat, než tady nadatluju ještě s chybou, i ten vlastně nejjednodušší příklad jsem uh, nezvládl. Uh, takže mám tady, uh, mám tady připravené uh, kousky kódu, uvidíte, že jsou to úplně uh, jednoduchoučké věci. Tak, uh, teď se pustím do té hlavní lambdy, která má tu rozhodovací, tu rozhodovací logiku, jo, která rozpoznává, že jsem, jestli to jsem já, nebo nejsem já. Uh, tak, tady si jenom naimportuju... Tak, o čem to je? Mám službu Recognition, která je přímo na, na Amazonu, je to uh, nějaká AI služba, která mimo jiné i umí porovnávat uh, dva obrázky, má přímo metodu Compare Faces, kde já si řeknu, uh, tady mám nějaký zdrojový obrázek, který uh, je, se jmenuje mí a uh, chci ho porovnat s obrázkem, který přichází uh, přes, tu, uh, přes tu frontu. A pokud, uh, pokud ten uh, result obsahuje ten můj obličej. Uh, pokud ten result obsahuje můj obličej, tak odešlu do té SQS fronty. To znamená, že se to povedlo příkaz rozsvít dané světlo. Uh, pokud se to nepo, nepovede, tak notifikuj uživatele o tom, že uh, na můj barák útočí nějaký útočník. Tak, uh, to je první část. Teď se můžu pustit uh, do toho SNS-ka. Uh, to znamená notifikovat uživatele, že uh, mi někdo loupí barák, je tam někdo, koho neznám. Uh, tak, což je vlastně uh, jenom. Jednoduchý HTTP uh, request přímo do Slacku, kde by se mě měla uh, objevit uh, váš dům, právě naštěvuje nový uživatel přímo s, s daným obrázkem. Doufujeme, že to tak dopadne. Tak, uh, zase, ještě co jsem neukázal, jak se to SNS uh, deklaruje. Uh, mám tady zase funkci SNS subscribe. Uh, Což je vlastně e, poslouchá na tom topiku, na té notifikační služby, e, službě Amazoní, a pokud se stane událost nad nějakým názvem e, topiku, tak e, se spustí daná funkce. Zase jenom pomocí toho, že tady napíšete, že posloucháte nad tím eventem, e, vytvoří se e, i dan, e, dan topik. Tak, e, a poslední část, teda potřebujeme vytvořit tady to kole, e, vlastně tuhle tu část toho celého, Uh, celé architektury. Uh, jak to vypadá? Tady je to maličko složitější, protože nedokážeme uh, úplně jednoduše vytvořit uh, tu SQS frontu, tak aby to bylo hezky přenositelné. To znamená, tady je třeba si dopsat kus toho CloudFormation uh, Cloud templatey sám. Uh, takže SQS, -ko. zase handler, je to úplně to samé. Událost typu uh, SQS, přichází nějaká message z fronty a je to fronta, která se jmenuje SumQname, což je v zásadě reference na můj resource, což je na můj resource, který vytvářím pomocí toho CloudFormation templateu, ale je to zase jednoduchý čtyři řádky kódu, kde deklaruju v zásadě název té fronty v Amazonu. Tak... Teď si deklaruji tedy ten subscribe toho SQSK což je zase volání na uh, volání na uh, rest api toho našeho cloudového uh, teď se omlouvám toho našeho cloudového systému <hým> a AXI. Tak poslední jenom malá úprava, jelikož jsme teď nedávno vůbec jsme předělali lepší zabezpečení toho baráku a tak ten token nevydrží úplně dlouho, takže já si tady jenom stáhnu aktuální token. Aby se to opravdu zaplo a budeme doufat. Tak, fíha, doufám, že je to všechno a pojďme na uh, Yarn Deploy. Zase chvíli to bude chroustat, uh, pojďme si ukázat, jak to vypadá v tom Amazonu. Uh. Vy tady vlevo, uh, to určitě nevidíte, ale je tady napsáno Applications. Tady vidíte vlastně aplikace v té lambdě. Tohle je nějaké moje, uh, moje soukromí debové uh, prostředí. Tady vidím tu svoji uh, aplikaci, což je super a podle mě jedna z takové jako killer features uh, těchto technologií je celý monitoring, který dost často bývá jako obecně v tom, jasně, v tom webovém developmentu uh, podceňovaný. Uh, Máte tam in, uh, počet invoků, uh, máte tam rovnou uh, vlastně availability vaší služby, kolik bylo errorů uh, versus uh, kolik bylo errorů versus uh, počet requestů. Uh, jednoduše se tam vy, vy, vytváří ty alerty, protože vy tam jenom natáhnete, kolik je váš threshold, aby se vám poslalo něco do sleku. Takže my se necháváme notifikovat neustále uh, uh, hned do sleku když si rozkliknu nějakou konkrétní funkci a v těch pěti minutách bude, jak mám pět minut, tak ještě bude čas na dotazy nebo ne? Opustit místnost. Evakuace. <laughs> OK. Jenom zrychleně teda, protože bych i rád prošel nějaký dotazy, pokud by byly. Tak v zásadě tady máte hezký ujíčko k celý té lambdě, kde je to celý všechno konfigurovatelné. Například tady na tak si můžete celou tu lambdu konfigurovat, můžete si ji nasadit klidně do vlastního VPC, můžete k ní i nastavovat security grupu, kdo, kdo, zná a používá. Tady se hezky nastavuje celá ta, celá ta konkurence. Já teda jenom rychle, ještě to není. Sakrá ten častí. <laughs> Uh, ok, pojďme dojet s, uh, přednášku. přednáškou, musíme podle priory, že jo? takže uh, výsledek si ukážeme úplně na konci. Limitace, zrychleně. Uh, cold start, to znamená ta lambda, když ji nasadíte do, do toho cloudu, tak je ve stavu jako takový hibernace a vy ji nejdřív musíte jako uh, probudit a dostat ji do nějakého kontejneru, kde je předpřipravená k běhu, tomu se říká cold start. Uh, zase je to závislý třeba Java, ten má, ta má cold nejpomalejší, uh, u Node to není tak hrozný, uh, Goučko ho má asi vůbec nejlepší. Uh, je to určitě vendor lock-in, stoprocentně, protože uh, jste, nebo pokud to chcete dělat jako uh, hodně tím serverless způsobem, tak používáte hodně komponent, který ten cloud uh, nabízí a uh, v zásadě uh, s tím musíte počítat. A samozřejmě je to obrovská decentralizace těch funkcí, může vznikat jako celá řada a potom je jako uh, poměrně problém se například uh, mezi nimi, mezi nimi vyznat. Já bych možná uh, uh, spíš uh, zkusil uh, projít nějaké dotazy vaše, jestli máte. To je skvělý, tak žádné dotazy nejsou, tak si to můžeme ukázat do konce. Ještě se podíváme, jestli se někdo ne nezeptal na tom slajdu, Teď bude hodně trapný, když tam nic nebude. Jiu. Je to prázdný. <laughs> OK, aspoň můžeme dojet hezky. Teď už by to mělo být nasazen, tak si pojďme... Technické problémy na závěr? Jo, super. No. <laughs> uh... OK, pojďme to rychle zkusit, jestli to funguje. jako Teď uh, vypadá, že vůbec nic nefunguje. Uh, já jsem si teda tady předpřipravil takový mock týmy, uh, mock uh, té webkamery, takže zkusíme začít snímat. Tady je tlačítko Start a budeme čekat, jestli se ten cloud zapne. Pojď. Hm. To je no, nakonec. Fakt ne, jo. Tak to je zrada na všech stranách. Je to možné, všechno je možné. No nic, ale kdyby to mělo fungovat, jak by mělo, <laughs> tak o, samozřejmě tamhle to tlačítko vpravo nahoře o, by se zaplo do, o, do stavu zapnuto a celý to propojení by, uh, by začalo fungovat. Uh, jenom pro upřesnění ohledně těch odhadů. Uh, platíte teda fakt za to, úplně za to, co spotřebujete, to znamená milion requestů je úplně free každý měsíc, uh, nekonečně dlouho. Uh, a uh, Taková jakoby pro ilustraci, co se týče té tý ceny. Já si myslím, že je to jako jedna z takových těch věcí, co vyjde na tom cloudu minimálně a docela levně. Teď uh, jsme nasadili nedávno aplikaci Volvista, což je uh, i společně s nějakým backendem, a jak většinou ty backendy řešíme. Pro produkční nasazení, to znamená, většinou nasazujeme do nějakého klastru, aby to bylo škálovatelné, aby se pustilo několik instancí uh, vedle sebe. A takový klaster většinou minimálně začíná na nějakých stovkách dolarů, ale tady jsme to celý nasadili do Lambda, kde jsme pustili Express a celá vlastně ta infrastruktura nebo ten server samotný stojí jenom uh, 5 dolarů měsíčně, protože platíme fakt jenom per exekuci. Uh, co dál, na co se podívat, uh, je určitě AppSync, což je už předpřipravená Amazoní služba uh, pro GraphQL na Amazonu kde vy vlastně jenom definujete uh, GraphQL, uh, GraphQL schéma a Amazon už za vás třeba může to rovnou vytvořit celý do, a ukládat do Dynama, nebo jako resolvery si můžete nastavit hezky ty Lambda funkce. Jsou to Step Functions, které nastupují, když už těch Lambda začíná být hodně a potřebujete určit nějakou sekvenci, jak uh, ty uh, funkce, jak je hezky organizovat. Je to určitě deployment, kde vy si můžete uh, nastavit nějaký rolling update, například, že nasadíte novou verzi funkce jenom do 5% provozu a uh, čekáte, co se stane, pokud je tam chyba, rollback zpátky. A je tam určitě stovky, uh, stovky jiných služeb, uh, které mezi sebou uh, můžete propojovat a dělat z toho hezké věci. Já vám teda děkuji za pozornost a uh, Doufám, že nejste moc klamáni, že jste neviděli přepnutý tlačítko, ale věřte mi, že to funguje. <laughs>